Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na Sofoklovu tragédii Král Oidipus. A děláme proto, že se o ní nejvíc z vás řeklo u posledního videa. Bude to klasický, jednodušší maturitní rozbor. A zároveň vás musím trošku varovat, protože jste si možná všimli, že videa o antickém dramatu v podstatě nedělám. A to je jednak proto, že jsem prostě vystudoval literaturu, nikoli drama. Což je trošku rozdíl. Takže prostě nemám moc velké znalosti pravidel antického ani jiného divadla. Jo, a zrovna u Sofoklova díla je tohle docela problém. A kromě toho neumím vůbec řecky a jenom mizerně latinsky, což opět je celkem nevýhoda, když mluvíte o antickém dramatu. Takže zkrátka nevěřte úplně všemu, co vám budu dneska říkat, zvlášť pokud půjde o pravidlo dramatu. A samozřejmě si pod video zase napište, jaké téma mám vybrat na příští týden nebo na příští video. A pokud jde teda o autora, tak Sofokles údajně žil skoro 100 let, zhruba mezi lety 500 až 400 před naším letopočtem. Pocházel z bohaté rodiny, výrobce brnění a zbraní, takže dostal výborné vzdělání. V mládí měl být taky proslulý svoji krásou a hudebním talentem a už v 16 letech měl vést dětský sbor na slavnosti oslavující řecké vítězství v řecko-perských válkách, respektive v námořní bitvě u Salamíny. A když ještě chvíli necháme stranou jeho umělecký život, tak celý občanský život se angažoval v politice a v armádě. Jo, mimo jiné byl v Aténách jakýmsi ministrem financí pro vojenské záležitosti, pokud jsem to dobře pochopil, a jako generál se zúčastnil několika různých bitev. A pokud jde o jeho přínos umění, tak ten je jednoduše řečeno obrovský. Už protože je jedním ze tří řeckých dramatiků té doby, spolu s Aischelem a Euripidem, jejichž tragédie se zachovaly. Nezachoval se skoro nic. A od něj se dochovalo tuším jenom sedm děl, s tím, že jich měl složit víc než sto. U z těch zachovaných jsou, myslím, nejznámější právě král Oidipus a dále Antigona a Elektra. A mimochodem s Antigonou se setkáme i v Oidipovi, i když jenom velmi, velmi okrajově. A když už jsem vytáhl také Aischela a Euripida, tak pokud bychom je chtěli nějak srovnávat, hodně argumentů hovoří proto, že Sofokles z nich byl zkrátka asi nejúspěšnější minimálně, možná i největší spisovatel. Jednak právě Oedipus Rex bývá uváděný jako ideál antického dramatu. Jo, Aristoteles na něm později v knize Poetika vysvětloval, na jakých principech klasická tragédie fungovala. A taky za jejich vlastního života, myslím, Aischylova, Euripidova, Sofokla, se tragédie obvykle uváděly v rámci dionysovských slavností, slavností Boha Dionýsa, kdy jejich autoři zároveň mezi sebou soutěžili, před předporotou, a s tím, že Sofokles měl zvítězit 24krát. Icechylos 13x a Euripides jenom 4x. Zbývající ročníky hádám vyhráli dramatici, jejichž díla se nedochovala, ale jak jsem říkal, nejsem odborník a jenom si to domýšlím. A ještě poslední asi věc o autorovi by bylo to, že údajně změnilo řecké drama jednak tím, že začal při svých hrách používat barevné kulisy, což není zase tak důležité, ale taky tím, že do svých produkcí přidal třetího herce. Jo a abych to vysvětlil, tak původně antické tragédie přednášel pouze sám dramatik za doprovodu chóru, zboru, No a Aeschylus, ten přidal druhého herce, aby mohli společně předvádět dialogy. A Sofokles si řekl, ha, není to málo Antone Pavloviči, a přidal i herce třetího. čímž mimo jiné umožnil větší variabilitu postav, komplikovanější záplecky i prostě obecně celkově promyšlenější dramata. No a tohle samozřejmě platí i o Oidipovi, kde máme hned čtyři zásadní postavy. O tři a půl. Tedy krále, královnu, jejího bratra a taky věžce Tejresiase. Jo a hádám, že pokud tedy byly ve hře tři herci, tak jeden z nich měl dvě roli. A s tímhle faktem, že antičtí autoři užívali jen velice limitované množství herců, souvisí i další, no ne problém, ale pravidlo antického dramatu. A ten problém si už ukážeme přímo na hře Král Oidipus. Jo a jde o to, že v typické antické tragédii sledujeme krátký úsek ze života nějaké významné postavy řeckých mýtů. A všichni nejspíš znáte z různých adaptací příběhy hrdinu jako byli Herkules, Achilles, Jason, Agamemnon, Orpheus nebo právě Oedipus. Nicméně v samotných dramatech skoro nikdy nesledujeme ty nejvíce akční scény z jejich životu. Od toho byly je posy. Nesledujeme, jak poráží nějaké mytické monstrum nebo jak vítězí v bitvách. A daleko častěji se spíš díváme na krátké úseky, obvykle z konce jejich životu z konce, jsou to tragédie. A s tím, že tehdejší publikum zkrátka většinou vědělo, co událostem uvedeným na jevišti předcházelo. Případně jim to před začátkem hry schrnul chor. A problém je, že pokud jste si přečetli o v příběh, dejme tomu ve starých řeckých bajích a pověstech, tak víte asi desetkrát víc, než se dozvíte ze samotné Sofoklovy tragédie. S tím, že v samotném textu se na události, které hře předcházely, občas odkazuje, ovšem bez nějakého velkého vysvětlování. Opět nejspíš se předpokládalo, že lidi zkrátka ty příběhy znají. Ať už z nějaké slovesnosti lidové, anebo z dramat jiných. No a z toho důvodu musím stejně jako ve videu o Iliadě začít tím, že vám vysvětlím, co se stalo Oidipovi předtím, než začala samotná hra Král Oidipus. No s tím, že pak samozřejmě upozorním na místo, kde končím své schrnutí Oidipovského mýtu a začínám už mluvit o samotné hře. A varování je tam hodně men, No, takže pokud máte stejně jako já mizernou paměť, radši si někde napište, abyste se v ději orientovali. No a tedy Oidipus byl synem tépského krále Lája a jeho ženy Jokasté. A podle věžby měl krále Lája zabít jeho vlastní syn. Takže král udělal jedinou logickou věc a rozhodl, že se nezabí. A pověřil tě manželku, ale nejdřív mu ještě stihl propíchnout a svázat nohy. Odtud jméno Oidipus, což má znamenat něco jako oteklá noha. No, ale jo, Kasté, královna, vlastního si naprosto nedokázala zabít a tak tím pověřila nějakého sluhu, jo, který odnesl dítě do hor, kde ho buď měl nechat zemřít a našli ho pastevci, anebo mu ho bylo líto a rovnou ho přidal pastevcům. Tady se verze příběhu liší. No a pastevci ho zase zanesli do města Korint, kde vládli král Polybus a královna Merope, kteří byli bezdětní a malého Oidipa se adoptovali. Aniž by mu ale kdy řekli, že není jejich vlastní. No a vychovávali ho k tomu, aby se z něj stal následník trůnu. Předpokládám, že mu to neřekli, nebo snažili se to tajit pro aby nikdo nespochybňoval jeho nárok na trůn, nevím. No, jenže na jedné párty Oidipově nějaký opilý kamarád naznačil, že ve skutečnosti není královského rodu. Což mu nebyla pravda, i když ten opilec to nemohl vědět. Jen byl z jiného rodu, než si všichni mysleli. No a Oidipa to rozrušilo a zeptal se svých adoptivních rodičů, kteří mu znova zalhali a opět ho utvrdili v tom, že je skutečně jejich. No ale aby se byl Oedipus jistý, tak udělal to, co udělali všichni řekové, když s něčím potřebovali poradit. Tedy vyrazil do Delf, aby se poradil se zdejší věštkyní. Tuším, že to byla Pítie. No a ta byla proslulá tím, že její věžby se vždycky splnily, jenže byly hodně vágní a měly víc interpretací. Takže si dotazovatelé většinou moc nepomohli. Dokonce, že existuje slovní spojení, mluví jak Pítie, což znamená, že mluví dvojsmyslně nebo nejasně. A nejznámější je příklad s lidským králem, Krojsem, který se Píty je optal, jestli má vyrazit do války proti Perzii a Píty mu řekla, že když to udělá, tak zničí Velkou říši. A nejspíš víte, jak to dopadlo. Pochopil to tak, že Velkou říši je změněná Perzie, jenže prohrál a přivodil tím zánik vlastní Velké říše. No. Každopádně ve věškyně v Delfách úspěšně odignoruje Oidipovou otázku, kdo jsou jeho rodiče a místo toho mu předpoví, že zabije otce a vyspí se s matkou za rohem už se usmívá Zygmunt Freud. No a Oidipus se rozhodne, že se do Korintu už nikdy nevrátí, aby se vyhnul naplnění proroctví a namísto toho se vydá na cesty po Řecku. No a na cestě do města Tep potká nějakého starého muže s doprovodem a začne se s tím starcem hádat o to, kdo má přednost na křižovatce. Znáte to, já jdu po hlavní, no tady je přednost zprava. A jak se hádají, tak stařec Oidipa praští po hlavě holí a nic moc mu neudělá, ale Oedipus si to nenechá líbit a oplatí mu to, jenže je mladý a silný, takže ho tím zabije. A následně zabije i jeho služebníky s výjimkou jednoho, který je slepý. No a jelikož jednal objektivně v sebeobraně, tak si z toho nic moc nedělá, z té de facto vraždy a vyrazí do Theb. No, které ale zrovna, jak to tak chodí v bájích, zužuje mytická nestvůra, zvaná Sfinga, no, která čeká před branami města a nedovolí projít nikomu, kdo neuhodne její hádanku. Tenhle koncept, že znáte i z Harry Pottera ohnivého poháru. A jelikož Oidipus je nejen silný, ale taky chytrý, tak se to rozhodne zkusit a hádanku uhodne, takže Sfinga se zabije, spáchá sebevraždu a město té by jsou tím zachráněny. Jo. My ve skutečnosti nemáme dochovaný žádný původní zdroj se změním té hádanky. Sofokles text hádanky nikdy nezmiňuje, ale později se v různých variacích oidipovského mýtu ustálela ta verze, že se Sfinga zeptá, které zvíře má ráno čtyři nohy, odpoledne dvě nohy a večer tři nohy. No, to je moc pěkná hádanka, protože hodně pracuje s metaforou. s tím, že správná odpověď je samozřejmě člověk. Když jsme děti, ráno našeho života, lezeme po čtyřech, v dospělosti odpoledne chodíme normálně po dvou a ve stáří, tedy večer či na podzim života, se potřebujeme podpírat hůlkou, takže máme tři nohy. No, ale jak zněla ta hádanka jakkoliv, tak Oidipus porazí Sfingu, vejde do tép, a tam se prohlásí za krále. A to je proto, že krátce před příchodem Sfingy téby by ztratili krále, Lája, kterého měli na služební cestě zabít lupiči. A jeho místo zastával dočasně bratr královny, Kreon, který byl ale spíš jen takový správce. Neměl skutečný nárok na trůn, takže trůn bez, nějakých, bez nějakého odmluvání předal zachránci téb a vrch mu dal za manželku svou sestru, Jokastu. Vdovu po králi Lájovi. Jak říkám, jména se radši pište. No a Oidipus měl s královnou Jokastou čtyři děti, dvě dcery a dva syny. Jedna z dcer byla Antigona. A několik let vládnul spokojeně jako spravedlivý král. A v tuhle chvíli konečně začíná děj Sofoklovy hry Král Oidipus. No. Takže jak jsem říkal, hrdinské skutky už má Oidipus odbité. Sfinga už dávno hněje v propasti u Tébské brány a my budeme sledovat hlavně rozhovory mezi postavami. Žádnou velkou akci. A zároveň mějte na paměti, že antická dramata dodržovala ty tři takzvané jednoty, že jednotu místa, času a děje, což znamená, že se má odehrávat ve stejný čas, nesmí tam být žádné, že jo, o 17 let později. No, takže pokud se v průběhu krále Oidipa dozvídáme o Oidipově minulosti, vždycky to je jenom v rámci vzpomínek v rozhovorech, jo. nikde se nevracíme, nikde v čase nebo tak. Dále je tam jednota místa, takže celou dobu zůstáváme v tébách. A opět, jedna postava tam třeba cestuje do Delf, aby konzultovala zdejší věštkyni. Opět, jenom nám pak o své cestě bude vyprávět v té bách. Na scéně tu cestu neuvidíme. No a sledujeme pouze jednu dějovou linii. Jo, no, není nějak rozvětvena. Na jenom jedna zápletka zásadní. A jaká je tedy ta zápletka? No. A ještě vám mimochodem radši zopakuju jména. Tedy Oidipova manželka a královna a matka zároveň je Jokasta. Nebo Jokasté. Její, její zabitý manžel byl král Hlájus a její bratr je Kreon. No, to je ten bývalý správce Téb. A v úvodní scéně se zvídáme, že ty Téby zúžuje mor. A král Oidipus pošle svého švagra, právě Kreonta, do věštírny, aby zjistil, jak se mají moru zbavit, jak mají usmířit bohy. A orákulum tentokrát odpoví nečekaně jasně a řekne, že aby zlomili hněv bohu a zbavili se moru, musí Tébané najít a potrestat vraha bývalého krále, vraha krále Láje. A Oedipus s tím samozřejmě nemá problém, říká, že to je samozřejmě správné, a že je to i dobře pro něj, protože když ten vrah zabyl jednoho krále, mohl by zabít i jeho. A v tuhle chvíli začíná zřejmě první dochovaný detektivní příběh evropské promenience, kdy se detektiv Oidipus rozhodne vypátrat vraha bývalého mančela své ženy. A všimněte si toho krásného paradoxu, totiž, že první detektivní příběh v evropských dějinách porušuje jedno ze základních pravidel detektivního žánru, tedy že vrahem nesmí být sám detektiv protože Oidipus to ještě neví, ale vám už to došlo, že se naplnila obě proroctví. Jak to, že krále Lája zabije vlastní syn, tak i to, že Oidipus zabije vlastního krále a bude žít v s vlastní matkou. Teda ne, že zabije vlastního krále, že zabije vlastního otce, jsem se přeřekl. A zároveň to je výborná detektivka i v tom smyslu, že detektiv tedy vyšetřuje vlastní vraždu, ale aniž by to tušil. No, není to jako, že by, žil, že by, on věděl, že je vrah jenom předstíral, že vyšetřuje, takové případy taky známe. Jo, on prostě stále ještě žije v domění, že jeho rodiče, tedy Podibus a Merope, si spokojeně žijí a vládnou v Korintu. Nebo takhle, oni si skutečně žijí a vládnou v Korintu, akorát to nejsou jeho rodiče, což on neví. Každopádně Oidipus veřejně prokleje vraha starého krále a nechá vyhlásit, že pokud ten vrah přizná, že ušetří jeho život a pouze ho vykáže z města, pošle ho do exilu. To si pamatujte, to ještě bude důležité. No, jenomže mytiští detektivové neměli k dispozici analýzu DNA ani otisky prstu, takže se rozhodne detektiv Oidipus vyřešit vraždu tím, že nechá povolat svého věžce Tiresia, a požádá ho, aby odhalil identitu vraha. A po kratším přemlouvání mu Tiresius řekne, že vrahem je sám Oidipus. A ten tomu samozřejmě nevěří, no, protože ví, že nikdy nikoho nezabil, kromě toho protivného děcka na křižovatce, ale to přece nebyl žádný král, že? A tak obviní věžce z toho, že se na něj domluvil se švagrem, Kreontem. Dobře, opět, pokud jste ještě nestratili nic a nestratili jste se ve jménech, tak Kreon předtím vládl tébám. Jo, před uh, Ojdepovým uh, vítězstvím nad Sfingo. Takže Ojdepovi přijde logické, že se pomocí Intrikt snaží vrátit k moci. Jo. Ovšem, v tuhle chvíli na scénu vstupuje královna Jokasta zároveň Oidipova manželka a matka, a snaží se ho přesvědčit, aby se vykašlal na proroky a proroctví, protože jí samotné se kdysi týkalo proroctví, že jejího muže zabije jeho vlastní syn. A to se nikdo nesplnil. Syn zemřel jako nemluvně a krále zabili nějací banditi. No a, a následně dorazí poselství z Korintu, že Ovidiu v domělý otec zemřel na stáří. Takže to jenom utvrdí Oidipa v názoru, že proroctví jsou nesmysl. Protože navzdory věždbě nezabil otce ani nespal s matkou. Na druhou stranu v něm ale ještě zůstává semínko pochybností ohledně vraždy starého krále Lája, protože Jokasta zmíní, že ho banditi zabili na křižovatce. Jo, Oidipus si pamatuje, že toho protivného děcka taky zabil na křižovatce, že? že se hádalo o tu přednost zpráva. Zároveň ale všichni mluví o tom, že krále zabila skupina hloupežníků. No, což je že jo, podle Oidipa blbost, protože on tam byl tehdy sám, nikoliv ve skupině. A tak nechá povolat slepého otroka, který byl světkem králové smrti. A s chodou okolností je to ten samý otrok, který kdy se odnesl malého ojdypa do hor. No a při výslechu nejdřív zapírá, ale pod hrozbou mučení a smrti všechno přizná. No, prozradí Oidipovi, že ho kdysi um, odnesl step a taky mu prozradí, že to byl on, kdo zabil na křižovatce krále Lája. No a když potom všichni pochopí, co se ve skutečnosti stalo, Jokasta spáchá sebevraždu a jelikož Oidipus na začátku slíbil potrestání a vyhnání vraha, Potrestá se tím, že si vypíchne obě oči a sám sebe pošle do vyhnanství. Odchází z Tady končí drama král Oedipus. Jeho celá sága Lájově prokleté rodiny pokračuje v jiných hrách. Jo, v dalších sofoklových textech sledujeme osudy Oidipa ve vyhnanství, sledujeme osudy jeho dcer, především Antigony, nebo i jeho synu, kteří potom v Tébách bojují o moc, a sledujeme i roli jeho švagra Kreonta. Ale to už by byl prostě zase jiný příběh, necháme ho asi na jindy. No, takže tolik ději a teď bych se měl teda pokusit vysvětlit, proč je skoro jednohlasně králo Oedipus um, považovaný za asi nejlepší antickou tragédii. A pokud jde o formální zpracování a tak podobně, tedy o věci, které především teda vyzdvihoval ve své poetice Aristoteles, tak tam jde hlavně o to, že na Oidipovi můžeme pěkně pozorovat základní principy antické tragédie, jako je že jo, ta trojí jednota, kterou jsem vysvětloval, nebo to pravidlo, že postavy tragédií mají být v jádru dobří lidé, kteří ale dělají chyby a jsou za ně potrestaní. A v případě Oidipa je krásně vidět, jak strašně jo, reálná a živá lidská postava to je. Protože Oidipus je všechno jenom černobílý. Je to v zásadě dobrý král, který se snaží dobře starat o své poddané, má rád svou rodinu. Je to klasický antický hrdina, který v mládí porazil mytickou nestvůru. A zároveň má ale zkrátka, jako každý skutečný člověk, nějaké temné stránky. A celkem hodně. Je tvrdohlavý, nesnáší kritiku, občas se zbytečně rozozlobí a vylévá si zlost na poddané. A třeba se posmívá věžci za to, že je slepý. No, v tomhle je ta hra skutečně moderní. No, konečně i dneska je v populární kultuře velká móda nechávat splývat hranice mezi dobrem a zlem, ukazovat, že lidské charaktery jsou šedivé, no, nikoli v černé nebo bílé. A tohle vážně není můj výmysl, ale v jedné přednášce jistý profesor klasické filologie prohlásil, že král Oidipus je spolu s Euripidovými bakhantkami prvním postmoderním dílem v dějinách literatury. Jakkoliv je to samozřejmě anachronní konstatování. Jo, a jiní klasičtí filologové? Klasický filolog, to znamená odborník na latinu a řečtinu. Zase upozorňují na to, že Sofokles v Oidipovi zachytil základní lidský archetyp člověka, který ve snaze konat dobro způsobí to největší zlo, jakého se sám nejvíc obával. A Překladatelka z klasické řečtiny Edith Halová, zase upozorňuje na ten paradox, že Oidipus dokáže vykonat vůli Bohu, čistě a jenom proto, že jedná z vlastní svobodné vůle, a navzdory tomu, že se celou dobu pokouší vůli Bohu vzepřít. A když už je řeč o paradoxech a umělecké hodnotě, všimněte si třeba toho, jak Sofokles pracuje s motivem zraku. Kde v podstatě nejvíc vědí a vidí ti, kteří jsou slepí. Ať už věštec, Tyrezius, anebo ten starý otrok. Ti oba jsou dva, kteří vidí pravdu, navzdory své slepotě. Ale ve chvíli, kdy konečně prozře, tak říkajíc, sám Oedipus, opět trochu paradoxně sám přichází o zrak, dobrovolně. No, a tohle vám možná jako nepřijde jako kdo ví, jaké umění, ale mě osobně jo. A kromě toho se pořád ještě musíme uvědomit, že mluvíme o pátém století před Kristem, O době před dvěma a půl tisíce let. Jo, a srovnejte krále oidipa, s jakýmkoliv pozdějším dramatem či prózou. Podle mě první dramata, překonávající umělecky Sofokla, napsala až o 2000 let později jistý William Shakespeare. Jo. V tomhle smyslu je prostě kvalita Sofoklova díla v podstatě umělecký zázrak. Jo. Podobně jako byla předtím Homérova Iliada. A ještě jedna věc, týkající se nějaké paradoxnosti, či ironie v Oidipovi, když už jsem to načal. Jo, protože tady opět platí, že ta hra je na paradoxech v podstatě vystavěna. Paradoxy je její základní stavební složka. A často upozorňuji, že na pravidlo první věty, no pravidlo prvního verše. Že tedy na to, že především v hodnotné literatuře nám často první promluva postavy řekne něco zcela zásadního o celém textu. nejenom promluva postavy, můžete být i promluva vypravěče. A hned v prvním svém monologu Oidipus prohlásí něco, co by se bez přebásnění mělo přeložit jako Jdu k vám já, slavný Oidipus, vy všichni mě znáte. A na jednu stranu z toho cítím nějakou píchu. To není zase tak zajímavé, je to král. Ale co je důležitější, tak vy, jakožto publikum, znalé Oidipovského mýtu, zároveň chápete ten hluboký paradox, že Oidipa ve skutečnosti nezná vůbec nikdo. Nezná ho ani jeho manželka a matka v jednom. A ani on sám se nezná, v tom smyslu, že neví, kdo ve skutečnosti je, od, odkud pochází, ani kdo jsou jeho skuteční rodiče, a co s nimi oběma udělal. No, vy to ale víte. A hned od začátku můžete pocitovat nějakou směsku lítosti, hrůzy a do nějaké míry nejspíše škodolibosti. No, protože mnohokrát v průběhu hry Oidipus pronese něco povýšeneckého, něco, co uráží jiné postavy. A vy vždycky budete cítit na pozadí tu hlubokou ironii toho, že vždycky se v té promluvě bude ukrývat nějaká narážka či informace odkazující na to, že právě Oidipus nic neví, nic nechápe a skoro v ničem nemá pravdu, jakkoliv on sám se považuje za moudrého krále. A ani vlastně moc nemá důvod se nepovažovat. A mimochodem, když už byla řeč o tom, že Oidipus je v mnoha ohledech moderní, či dokonce postmoderní text, tak se ho srovnejte se současnou popartovou produkcí. Která je, jo, která je posedlá plot twisty, nečekanými zvraty. Jo, a v níž je pomalu největším průšvihem, alespoň v rámci kritické recepce, pokud jsou příběhy předvídatelné. Jo, to znáte, jak prostě vždycky někdo mluví o nějakém filmu a říká: To byla hrozná blbost, jsem od poloviny věděl, co se stane. Jo? A král Oedipus je prostě příklad plot twistu, tady na úrovni prostě, já nevím, planety opic nebo šestého smyslu. Jo? Je to něco na první pohled naprosto šokujícího to odhalení, že, že, on je vlastně vrah, pokrém sám pátrá. Ale když to přeskoumáte logicky, zjistíte, že to vlastně dává smysl. Že autor nějak neporušil logická pravidla svého fikčního světa a přesto dokázal diváky překvapit. Tedy za předpokladu, že hru vidí poprvé a nejsou seznámeni s oidipovským mýtem. Je to že, takové trošku cimrmanovské, takže ty nejsi můj otec, ale jsi můj syn. Až na to, že v ojdepově to všechno dává smysl. Jo, snad jenom s jednou teda připomínkou, Sice, že pokud se Oedipus nebyl na 100% jistý, kdo jsou jeho rodiče, jakože nebyl, tak si měl si dávat větší pozor na milvky, že? Protože kdyby se oženil s očividně mladší nebo stejně starou ženou, naplnění věžby by se tím zaručně vyhnul. Jo, ale to je tak jediná věc, kterou tomu příběhu asi můžeme vyčíst z logické stránky. No a ještě asi poslední věc. Já si nějak netajím odporem k Freudovi a Jungovi, ale nejspíš by se vás někdo mohl ve škole zeptat na to, co je to Oedipovský komplex. Jo? A tenhle termín odkazuje k pasáži z Freudova výkladu snu, kde Freud píše, že delvské orákulum proklalo nás všechny, že nás proklalo stejně jako Oedipa. Tedy, že my všichni pocitujeme první sexuální impulzy směrem ke svým matkám, první nenávist a vražedné myšlenky směrem k otcovi. Jo, ale tohle neber zase tak moc vážně. Myslím, že Freud sám měl nejspíš dost problémů s matkou. A jak říkám pořád dokola, není žádný důvod přeceňovat vliv archetypů na naše vlastní životy či psychiku. Jakkoliv se vás různí, Jordanové, Petersonové a podobní, budou pokoušet přesvědčit toho opaku. Prostě ale mějte na paměti, že příběhy jsou pořád jenom příběhy a můžou nám sice něco napovědět o naší podstatě, ale nemůžeme na jejich základě dělat jakékoliv obecné soudy. I když se jedná o příběhy, které se opakují na sobě nezávisle v různých kulturách. No a tohle je myslím všechno, co potřebujete vědět, jako takový nezbytný maturitní základ. A no, koukám, že se mi ještě pořád podařilo přešvihnout ten 15-minutový limit. No. Ale to je fakt jenom tím, že jsem daleko víc prostoru, než obvykle věnoval ději. A tady jsem se nemohl pomoct, protože mě z nějakého důvodu hrozně baví převypravovávat mytické příběhy. Jo, a jak jsem říkal, pište se o další témata, s tím, že budu brát v úvahu i všechny ty žádosti u posledního videa, u Šlejhara. A samozřejmě, pokud byste chtěli, abych oživil formát Maturity na nečisto, dejte vědět a připravíme to. A když taky budu vidět, že je teďka o videa kvůli matury, tam fakt velký zájem, máme dvě možnosti, co můžeme udělat. k to můžeme vydávat dvě videa týdně, s tím, že jedno z nich by nejspíš bylo udělané jenom ve Twitchovém overlay na webkameru a bylo by bez střihu, a tedy v horší obrazové kvalitě taky, že Dan prostě nestíhá stříhat dvě videa týdně, nejenom stříhat, ale zdobit obrazovým doprovodem, že? A druhá možnost by byla, že bychom udělali jeden, dva streamy Taky už jsme to jednou dělali. Kdyby no, kdybyste si prostě do četu házeli knížky a já bych ke každé z nich ve dvou, třech minutách schrnul nějaký nezbytný základ plus jednu, dvě zajímavosti, kterými byste mohli vystřelit maturitní komisi na měsíc. Cokoliv. A nám ve škole skončily zápočty, takže budu mít v příštích týdnech relativně hodně volného času. Můžu ho využít na potítku. A jinak to znáte, jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. nás taky na Facebooku a Instagramu. U a čtvrtky streamuju od půl na Twitch videohry, ale tam ode mě žádné velké výklady o knihách nečekejte, protože neumím multitasking a nedokážu zároveň hrát a zároveň nějak srozumitelně učit. A pokud nás chcete v naší těžké práci nějak podpořit, buď si můžete koupit náš merch, bloky, hrnky, trička s mravinečníkem, odkaz pod videem, nebo si můžete stát našimi patrony na Patreonu a dostat za to přístup do Discordu k nějakým budu svým epizodám plus nějaké další menší výhody. Takže to je všechno. Snad jsem na nic nezapomněl, doufám, že jsem neřekl moc blbostí o antické tragédii a uvidíme se příští týden nebo někdy. Čus.